Tak, čau Péťo, tak. Řekni, jak se jmenuješ a kolik ti je roků? Pět roků. A co jsi přál k Ježíšku? Meč. Meč? A co dál? No už nevíš, ty nevíš, co chceš? Já už nevím, co se dělá. Ukasím. A psal si ještě. A ještě kostky. Jako kostky z Lega. A jaký je takhle tank nebo číp. A já ještě, a viděl jsem to ještě poštovní topes. Jo? Jo. A co ty, Ondro? Kromě nových zubů. Já se, Ondra, za jen 7 roků. Jo. Já jsem si psal hru, taky Lego nějaký. Taky Lukašíka, taky ten kavalec na to. A počkat, dál to bylo... Kavalec? Robota nějakýho, ale nevím ještě jakýho. To mě překvapí. To tenhle. To tenhle. A tati, ty jsi... A kde jsi byl ty na příští Vánoce, když tady ještě nebyl s téma tam? Nevím. Jo! Pokojí! Zuďte si boty, Péťo. Jo. Tati, ono to není celý otevřený. Co? Ten foťák. Aha. Bundu, sundat. A teď se stejně jdeme najíst. Budeme se najíst 10 minut. No tak budeme se koukat v kuchyni na pohádku. Tady ti to říkám. Si toho nevšiml. Ne. No to nevadí. Teď jim líp, ne? On už tady byl. On se snad poutoval, nebo? On se snad pošel zít? Čekejte, čekejte, čekejte. Bylo otevřeno. Kde? Tady. Ukaž. Kdo to nechal otevřený? Jak to Ježíšek otevřel? Tati. No já nevím. Že to bylo zamčený. Ježíšmarie, je to nadpřirozená bytost, což já vím. No, nechte je tam, jdeme se najíst nejdřív. Ty jo, já se z toho blázním, Ježíšek to byl před náma. A kde je ten procent? Tak si Péťo rozbal další. Tati, kde je ten procent? Tak si to dej na hromádku a rozbal si další. Tati, kde je ten procent? Hodinu, byl ještě jeden. Nebo jen tenhle? No, nevím, kde to je, nikde se najde. Tamhle. Tady ten červený. Ježíš, tak já mám takovou radost. Tak rozbaluj, Péťo. Pozor, za podárek. Tak. Chceš to přestříhnout? Ne. Nůžky, ty malý. Tam nejsou? Tady leželi na stole. Já myslela, že jste jenom... Ty pojď, já jsem to uskrásal. Dávali, já je nemám u sebe. Tady. Už jsem uskrásal. Piky! Pici! Tak dávej, no. Mi ty, mašle s tím. Takhle budu likvidovat tady. Hele, maminka ti přestříhne mašličku. Opatrně na ty cedulky, ty vanové ty cedulky. Jo.
On jsou, on je rozerve vždycky, že jo? Ne, a tohle je dobrý. Co to asi bude? Hele, Péťa, to něco... Dej mi další. Je, další. Maminko, další. Jo, v tom je taky Transformer. Tak. Tady v tom jsou Transformerzy. Protože to pořád bude tady toho. Ty jste nějaký chytrý. Vy toho víte. Ale já tečka. To mluví rukavice. No, ty se ti hodí. To si rozbalíš potom, Péťo, vem si další dárek. Tady ten šoupa mamince. Mamince. Každý mi tu cedulku. Tady tu cedulku mi dej, klidím. Tak si jí tam odpojím. Nějaká hra. Kuka. Dvě hry. Dvě hry. Šest berek. Na kozí války! No? A co si ta louka? To budete hrát, viď? No. Mami, odbyl to Peťovi. Ukaž, a kozí války ty už jsme tady měli. Ale šest bele. Junior. Už to mami já. Počkej. Opatrně na to. No, no, tak Ondra, a tyhle ty, ty si potom dáte naposled až. Podej mi nůžky, já se to ostřelám. Já si ospojím si to. A to tady mi trošku nůžky. Je to robot, autobotí. Jo. Yeah. Můžeš teď. A tohle, co mám? Tohle jsou nohy na pouce. Tohle jsou nohy. Já nevím. No asi jo. To neulom hlavně, nesmí za to brát silou, Péťo. Jo, tohle jsou nohy. Děti. To je další hra. Mne se černé. Černé. No, bílé a černé a historky, viď? Takhle. Tyhle jsou v oduchách. Tady. Po všechny. A můj nejděl.
určitě se zbude Lego. Tak jsme už pohrali, jaký je. Jaký to je? Grandstone. Grandstone. Jo, je to Lego. Líbí? Líbí, Ondro? Jo! A mně se líbí zase tohoto. Musím se puslit. Ještě tady máte ty dva společný dárky. Jo, tady! Sama píšť! A poučka! Je tači, hele! Thank you.